noite. S návrhem uspořádat velký vandr na Teslin přišel Fred na potlachu kalgarských v říjnu 2004 na Boucherville. Slíbil nám řeku o něco rychlejší než byl Yukon, co jsme si sjížděli před 2 lety, řeku o něco menší a malebnější, hodně ryb a žádné usedlosti a vzdálenost zhruba tu samou, asi 400 km, z toho je 200 km Teslin a 200 km Yukon od soutoku do Carmax. Nebudeme ale předbíhat a naše teslinská čtyřka osady kamarádů ostrova se vydává na cestu z Victorie na sever Kanady a jako obvykle musíme se přeplavit na pevninu. Cesta do Johnson's Crossing, kde je místo výjezdu, nám vezme 3 plné dny v autě. Silnici Alaska Highway se utkala losí kráva s malou hondou. Nebylo vítězů. Až jsem se přesvědčil, že za mou ženuškou Jurák chodil. To čekáme na to, dívo. A jak se jmenuješ? Zolo. Charlie, kde jsi to našel? Jo, to roste všude. A za svoje vinice říkáme Charlie. Ukázně. Poslal jsem ti to fotku. To mi ani neposílej, dál. Miluješ a necháš stát, a když tě srdce zavolí, poletneš od ní jak ten tak. A tak je na světě za. Dneska je tady a zítra je tam, on si nezda. Srandičky, srandičky, co? Někteří si s tím poradili i takto. Wow, to je. To auto.
Je neděle a lodě se dávají na vodu. Dovážejí nám kánoje pro ty, co je rentují, a zítra ráno se vyjíždí. Já jsem jak ten Noe, teďka budu čekat, až bude 40 dní pršet. Tvrdile, že nám dají vodu. No jenom kdo bude hodný. Už se vypadá. Já jsem ráda, že jsme tu loď sem přinesli. Tak je to důležité. Říkám vždycky, jo. Já jdu, už sem dávají kánoj. A už jsou sousedi. No. Tak, Marcelko, otoč se Rozdávají se trička, nášivky a vodácké mapy řeky. Fred uděluje poslední instrukce ohledně společných kempů, které mají být 3, zhruba každých 100 kilometrů. Kempy jsou do mapy vyznačeny. Pouze první kemp je v místě, které není žádným význačným bodem. Druhý kemp je na soutoku Teslinu s Yukonem, třetí na soutoku Yukon a Big Salmon River. Ahoj. Máme mapu, máme trička. Huava. Máme nášivky. No ne. Dnes večer se při táboráku rozloučíme se všemi, co nás přišli doprovodit. Zítra necháváme za sebou i to málo civilizace, co na Yukonu najdeš. Thank you.
Takže už jedem! Začíná nám první den velkého vandru na vodě a jedna posádka za druhou se vydává do neznáma. Řeku jsme si ve svých představách vysnili a skutečnost teď ukáže, jak se naše sny přiblíží drsné realitě a panenské kráse přírody Yukonu. Nemusí nás čekat jen příjemné chvilky. Dnes je 1. srpna a ráno jsme měli na stanech jenovatku. Komáři zatím nebyli velkým problémem. A vzhůru do neznáma. V mapě, co jsme dostali, jsou označena místa vhodná k táboření a rádi bychom ujeli tak 50 až 60 kilometrů tento první den a zakempovali. Počasí je sice pěkné, ale nikdy nevíš, jak tomu bude zítra a to by se mělo dorazit do prvního společného kempu. Je velmi důležité znát svoji přesnou polohu v mapě, protože zákruty řeky jsou si podobné jako vejce vejci a lehce se spleteš nejen o zatáčku, ale i o celou stránku. A ta je asi 20 kilometrů. Každá skupina musí mít svého navigátora, který by měl předhlašovat jména řek a potoků, jména ostrovů a ostrůvků, místa vhodná ke stanování a vůbec vše, co je vepředu zajímavé. V mapě jsou také vyznačeny skály a kameny v proudu, peřeje a dokonce i zátarasy sklád, blokující některá ramena. Rybaření bylo úspěšné pro všechny, co se o to pokusili. Musíš mít sebou dostatek háčků a třpitek různých barev. Štiky milují bahnité zátoky, ostatní ryby mají raději prudkou vodu a kamenité dno. V srpnu začínají táhnout po teslinu lososy, ale na ty by ses musel vybavit. Potřebuješ větší návnady, udici a vlasec a i síť, co zvládne třeba 15-kilovou rybu. Zdenda a jeho úlovek. A ty jsou všechny moje. No. Všechny jasný. Ne, očistí. Když večer na moře západ rudě hoří a já upřenou palubu jsem tak zcela sám, všechny cizí světy dál bych za tvé rety, když na tebe Marie postou vzpomínám. Marieto, jsi krásná jako z růže květ.
Marieto, Marieto, je radost nad tě pohledem, před pohledy tvými, dech v údivu se vatají. I lehty rozstají. Lásku, Marieto, jen tvoje retby utiší. Já toužím tak brouce, jen o tvém sladkém náručí. Marieto, Marieto, proč nechtěla jsi mi lásku dát? Vždyť mám tě, Marieto, rád. Jak se často říká, život nám říká, cenu nemá, když ho nikdo brát nečeká. Když i osud zradí, nikdo nepohladí, potom i ta chladná náručnost. No, krása. Marieto, tak to je naše večeře, no. Pro dva. Marieto, pro dva, no. Žádný přežírání. Je radost na tě pohledem, před pohledy tvými, dech v údivu se zatají, ty ledy rozstají. Lásku, Marieto, jen tvoje rety utiší. Já toužím tak vejouci, jen po tvém sladkém náručí. Marieto, Marieto, proč nechtěla jsi mi lásku dát? Vždyť mám tě, Marieto, rád. Krásnej. Ten je té prdelka. Já jsem právě chtěl slyšet to prasknutí. Jo. Večeru na Malešu Neru na rozpělí názoru Piráti na obzoru, že se ukázali. To poznáme, že se ale vždycky. Tak tohle to je Grand Hotel Rudolf. Grilling na česneku, křeveňákách a jistém tajném koření, trochu zeleniny bulharské a navrch parmazán cheese. Jídlo se nedalo nikde dokoupit a vše si musel dovést sebou. Ke konci vandru chleba docházel, nahradili ho těstoviny, brambory. Dělali se bramboráky a také banoky, neboli jukonský chleba zlatokopný. Nepočítali jsme s tím, že bude tolik ryb a hub, a tak se plno konzerv s námi jenom projel. Na řece nás v noci vystřídají bobři. Cestujeme v malých skupinách a tady je první noc další party. Tak, Jeremy! My nad tebou!
Jeremy, kostička. Teslin je rychlá řeka, ale není nebezpečná. Ani s větrem, ani s proudem jsme neměli nikdo problém. Ještě jednou. Tohle bylo z té štiky, jo? Káno je ten nejlepší dopravní prostředek. Pro motorové lodi čekají různá překvapení v podobě kamenitých mělčin uprostřed řeky, potíže s motorem, benzinem, vrtulí a navíc je loď hlučná a většinu zvěře vyplaší už na dálku. Všude je božské ticho a za 12 dní nad námi proletělo jen jedno letadlo. Před několika málo týdny byl na Teslinu povodňový stav vody, která byla skoro 6 metrů nad normálem a i nyní je voda asi o metr výše. Natáčet tady. Vytáčet, ne natáčet. No, už to tohle výhodu má akorát, že... A konečně je tady místo společného kempu, kde budeme stanovat 2 dny a zítra zapálíme první slavnostní potlachový táborák na Teslině. Sedí na šutr.
Když jsme došli do toho prvého kempu, tak jsme nachytali 10 ryb. A to máme dneska na oběd. Šot si ulomil zub a tak potřebujeme první zdravotní zákrok na vandru. Naštěstí je tu zubní doktorka Eva ze Seattlu. Jediný vhodný nástroj, co se sehnal, byl pilník na nehty. Ta špica spodná je preč. To je okay. No prosím, pacienti vylezli. A vrchná hrana doktorky za ochotu. Já vám taky dostanu, děkuji. Co to máš domácu? Od té doby, co nedělám v Říčanech, kde by měli lihovary, tak mě pacienti neplatí alkoholem. Ne. kdyby to přežila, tak by jsem ji pustil. Dětku, jak je ti? No přes, jak nahý mu v trní. Jak by si myslela, že by může být v mých letech. Už nemám žádnou radost ze života. Co jsou tvoje leta? No, to jsou ty zlatý roky, víš, když už nic nemůžeš. A kolik je tě? Cíle je krásný. Hezký, to je moje zí jako... Něco hezkýho do toho. Otík má dneska narozeniny, dávám mu pusu teď. Dobrý. Tak všechno nejlepší, Otíku. Všechno nejlepší. Tady se dělají louče.
jsme všichni v půli. Počkej ještě jedno, no, Mike, který mi pomáhal toto jako na jistotu město na tom Teslině. Každý se na tom a Teslině se přihlásil. Zajtra se odchází, není určený čas, čo se odrážel z tohoto kampu a pokračuje se. Začíná volná zábava a děkuju vám všem za tato, za tuto krásnou chvíli. Abych mohl poděkovat Daglašovi za tuto spolupráci. Vypadalo to tak, že bez jeho cooperation tak tento zjazd po Teslinu to by nebyl možný. Zůru stopa, lajka nestrža, osvány básní, rempůr český lajka. Seďa potopil, ty kutrová. Jsme se sešli, aby jsme si hráli, do starostí je teď. Tak jestli chceš ty s námi hrát, ruce na stůl a se. Dál tam nahrátý stůl, v něm židle a stůl, pár kůží a krm, že vlastně bojí. S jarem, když máj rozdá barvy, krásná na fajno se skloní. A říčka, když stříbrným hávem se přikryje s ránem svý a hojí dál. A pak je tu den. Jede kauboj, širou stepí, koje jená, byl vždy sebí, kovou lásku. Oj! Jede kauboj, kum se spíná, a jen hoš, na star. Pasírá, dobrý, já. A hřezdě, nesmí stát. Láhou, tam, kde buchol se býhná, startu. Oj! Hladí kauboj probíhá, zbožení slav. Štěstí jeden letí, změní touhu smění. Tam, kde kauboj probíhal, miloval. Zkusit? Každý pakuje, tak já musím pakovat taky. Yeah.
motorle. A padlo je dobře. Tak jdeme podle Boswell River najít Lucky Jima kabinu. Co to je písané tu, Aleš? Já jsem chtěl žebíky z toho vybrat, z toho prachnivého, víš? Na ten stůl. To vždycky je zlato v tom. Tyto šilaky, ty sérají to nanosené tisíce rokov. A to většinou takové sypké materiálu je to zlato. Ivo! Co říkáš? Kde jste byli? Jeremy, kde jsi byl ty klub? Všechno. Jen ryby. Vrací se domů. Na slunci maron. Při vzpomínce do očí. Zavkrádá nad svalnatá obočí, už soumrak padá. Země mě má za oceánem, takže co nachytal? No jasné, já mám na to lidi. Nám tady dobře, co nám nechybí. To jsme ještě tak rozpočítaný, tady půl litr nebo ne, ale to se odbíle. A to jako má vej místo. Tak to jsou samý ryby. Tím drží hrnec, ale ještě. Tak prčku, jaký to je? No tak s takovýma hodama jsem se doma ještě nechytal. Tady je rýpanic, tady je hýřat, to jsem nachytal. A co halas? Halas já. Posady jak má to být, pevnou rukou vládne škyt a vrtá burák modré rálky, stojí přece za to žít, když vypadnou pistolem, pak do noci se tměle. Kytary se rozdovádí, zazní písně veselé. Je tam jako druhý, všichni mimo zákon. My už asi jiný nebudeme. Hrdla od prérie vypálená má. A tak na co přijdem, všechno vypijem.
ten, kdo chce s náma jít, musí se umět vítat, přískat a průka má ráda i do pekla jít. Někdo se věčně rmoutí, jinej chtěl by jen brát, však na života pouti musíš umět i dát. Ničeho, co jsem v žití udělal, jsem však nelitoval, ďáblu jsem hodně splácel, duši však neupsal. Pánek, co má nad řekou, chtěl bych dýchat jako dřív a všem svým láskám měl bych s Bohem dát. Než do hrobu položím hlavu, vzkážu všem stručnou zprávu, nebudu lhát. Já a jsem na světě lezu rád. Zdoupěte. Čau. Život svůj žil jsem s chutí. Podívej se za sebe. Bohu se nerouhal. Svatý jsem ale nebyl. Já točím hory. Hříchy nezavírám. Petínek má druhou štiku. Byl jsem řeka, co věčně proudí, leč moři nedorazí. Nenáviděl jsem křivdu, co člověka podrazí. Pánek, co má nad řekou, chtěl bych dýchat. Krásná. Jako dřív všem svým láskám měl bych s Bohem dát. Budu asi než pustit sednu obrovskou vám, položím hlavu, zkážu všem stručnou zprávu, nebudu lhát. Ať si chytěj sami. Já jsem na světě rád. No ty si slovo, jak ty myslíš. Fish after fish after fish. Only one people eat that. Oh, I don't know. This one is that over there. All right, I'll keep it. Got one? All right. You just throw it in, wait a couple seconds. Yeah. Baba. Ahoj. Ahoj. Pan Luka. Mám večeři. No. Jakou barvu na tom máte? Krásno. Červenou. To je ryba za rybou. Cože to je? Večeře nebo oběd? Nebo oběd. To oběd je běda. Tak. Krásný. Nádherný. Bye.
pozůstatky lidské práce z doby zlatokopecké. Byl, víš, ostro. Tam už nikdo nebude. Ne, myslíš, že ty... Steno, já nevím, jak Trápně se to dělá. Trápně to píšta. Opuštěná osada Hutalinga leží na soutoku Teslinu a Yukon. V roce 1897 zde byla policejní stanice se dvěma příslušníky RCMP, kteří dohlíželi na cestovní ruch na řece Yukon. Byla to doba zlaté horečky na Klondike. Nedaleko odtud se zlato dolovalo také v Livingstonu a Hutalinga žil rušným životem. V roce 1900 byla založena telegrafní stanice a prospektoři ze širokého okolí přicházeli registrovat svoje zábory. Hned pod vesničkou je ostrov stejného jména, který byl používán jako loděnice na opravu kolesových parníků a na jejich přezimování. Parník Evelyn zde sedí na souši už asi 80 let. Je to muzeum v přírodě a bez jakékoliv údržby je všechno zde odsouzeno k pomalému zániku. Právě ten papír, co jsem tam hodil, víš, ten horí. Tak znovu rozdělat oheň, no. No, mě nespadne, ne. To bys ho mala tam hodit troška okupat poprvé, víš, teď po ní pískuje. To je dobrý, on je malý, je hubený, nemá na sobě žádný sádlo. Ještě by zmrzl, prosím tě. Ty si myslíš, že to je nějaký husky nebo něco. To je ušlechtilý plemeno. Jo. Tady, aristokrat malý, princátko naše. Si Aleši ochutnat. Nejradši se bral. Ne, ne, kdo dělal bramboráky? Dědek s Charliem. Oh my. A všichni okolo, co jsme tu, tak jsme asistovali, jedli. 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 Tak, jeho první banok. Andulka říkala, že je to co? Máš ty půjdu vrátit.
bývali Indiáni, no a tam asi skejsneme a nemusíme balit a rozbalovat. Tam si prostě budeme válet šunky. Rekreovat se, jo. Dáme to na vodu. Že jo, dojde až tam. Co? Za sluníčkem jít. Já taky myslím, že dojedu až tam. Na to pojď se mnou do kapí, jsem já a ty, je to moc dobrý. Se mnou do chaty, budem tam já a ty, pravý tramský amaran. Zají potoka je, město se roztaje, až oheň z krbu jde dál. Na tajno svítí malá hvězdička, vím, že budeš mít dnes ráda Fredíčka. Pojď se mnou do chaty, budem tam já a ty, já slyším tě tvoje a mokrý. Tak naše děvčata tohleto určili na Janovec. Krásný Daisy. Chceš si tatínka vyfotit? Thank you.
ty máš teď rybu? Aha, to byla travička. Tak se lidé podívejte, co ten náš houbař našel. A křemeňáci vyskakují z lesa. No nádhera. Dude, actually, we're all four get together and take some pictures. I'm gonna pick that one. To vypadá, křemeňáci všude. Všude. Úplně. Všude rozkví, jako tohle to vůbec nevíte. Almost there. Yeah. Summit team. Soutoku z Yukon a Big Salmon River, tohle to je Big Salmon River. Dneska. Tady je Yukon. Tady budeme bydlet. Zašel bílý den tam za přístavem plavčí, odjížděl v rám. A ještě naposled. Tak to je Big Salmon River Village, která vyhořela v roce 1995. Tak kde jste to chytli? Tak tohle jsme chytli v zátoce na Burkem. Tak 30 kiláků moc. Bylo jich tam požehnaní, pěkně v trávě se tam chválili. Málo. Po vlnách mudravých, po moři v tmách, do krajů neznámých, kde září hvězdy vrne, je spálí se nám růžové, než den se v dáli poslední, zase rozední. Po vlnách noční tmou, ve
vím, lásku má, že budeš nešťastnou, kdybych se nevrátil víc. Nezlíbal navždy tvojí líc, budeš jen má, která stále čeká. Časem na moři srdce zahoří touhou vrátit se zpět. V té jež dlouhý čas marně čeká zas, kterou netěší svět. Modré vlny jdou jedna za tak jak to jo? V tobě nepoví nic a neplač, kdybych se nevrátil. Nemoh ještě ti říct, moudí málo, po vlnách mudravých, po moři má, do krajů neznámý, kde září hvězdy stříbrné, jež spálí sny nám růžové. Než den se v dáli poslední, zase rozední. Ploutí málo, po vlnách ročníků. Vím, lásko má, že budeš nešťastnou, kdybych se nevrátil víc. Nezlíbal nikdy tvoji líc. Na zdraví na kempu Big Salmon River číslo 3 společný kemp. Dneska večer bude táborák. Cheer! No ne, teď na to předávám. Kluci, tady máte. Jste natáčet do rozbitého rádia. Možná by se měli přehodit. Starší, mladé. To je jedno, to, tak... To bude, oni ví každý z jakých... Obejdem komplet celý kruh, anebo odsaď projdem. Komplet celý kruh. Australani to tak dělá. Já budu zapalovat ze západu. A doufám, že zase uvidíme za pár rokov. Už jsem tam dostal také zprávy, že kdy to budeme plánovat náš další trip. Tak to nevím, či se to vůbec stane, ale bylo by to krásné, kdyby se to mohlo třeba zopakovat. Pádlo prostě jako dárek za tu naši cestu na Teslin River 2005 od Spojených Trámských osad Ontario, kamarádovi Fredovi. A my ti moc krát děkujeme za ten čas, co za to dá, hlavně tu snahu. Já oceňuji všichni.
radost bude nás dát. Rádi si a rozdělíme vášní duši z nám vás. Ta hvězda zářila, jasná a svádila, nás vede tmou. Sirius září nám nad hlavou, nad naší osadou. Nocí to... To je dobrý. Kolesový párník. Já jsem dostala dneska vynadáno, že nepádlu. Máte kompletní nádobí v kuchyni? Ano. Já zase mám modrý hrníček. Nekecej, fakt. A tvrdila, že Ruda ho tam znovu zapomněl. Ty, Rudo, máme 3 nebo 2. Já jsem nakládal 3 dneska. Může být váš anyway. Víš co? Jo, a někomu bude třeba... Kamon Mergense, neboli morčák obecný. Celý den pálí slunce, jsme jenom v trenýrkách.
Je tady jak na Floridě. No předtím padaly kroupy a bylo... O, je to teď portrát. Na to? O, to je ještě chvíli, to se mi nelíbí, to je moc za stromem. To musí být ještě, a právě to je... That's not a salmon. No. Do you know what it is? Let's see. Woo! You got inkonu. Yeah. The fly just broke just now. Woo! Nice. Good score. You got an inkonu. That's awesome. Nice. Hold him. Yeah.
a ti se spatřil, že se tam tančí. Mexická svatba právě tam byla, a ty jsi byla, mě tak milá. Mexická svatba právě tam byla, a ty jsi byla, mě tak milá. Já ztratil hlavu a zdravou srdce. A o těch dob mám pouze toulat. Ztracenou hlavu, ty se se hledám. A o těch dob mám pouze toulat. Ztracenou hlavu, srdce hledá. Zamilovala jsem se beznadějně. Tentokrát to vím 100%. Chybí mi, stýská se mi a často na něj myslím, mám ho plnou hlavu. Vím, že jsem s ním zažila jedinečné okamžiky, o kterých spousta lidí vůbec neví a neměla to štěstí je prožít. Zjistila jsem to až doma, ačkoliv to byla láska na první pohled již v Johnson Crossing. Dostal mě svou krásou, velikostí, silou, vyrovnaností, dobrotou a štědrostí,
Je to velký romantik, ale je i nekompromisní, tajemný a hravě záludný. Každou vlastnost na něm miluji. Nechtěla bych ho změnit ani opít. Už se vám někdy stalo, že jste s ním byli 24 hodin denně, 12 dní, večer vedle něj usínali, ráno vedle něj vstávali, celý den společně mlčeli a nemohli se ho absolutně nabažit. Ani vteřinu jste se s ním nenudili, objevovali jste o něm každou chvíli nové a krásnější. Vnesl do vás pohodu. Přáli jste si, aby čas tak rychle neutíkal a věděli jste, že jste šťastní? Mně se to stalo a jsem mu za to nesmírně vděčná. Doufám, že se z něj ještě jednou napiji a tuším, až ho zase uvidím. Asi po létech. Určitě se mi podlomí kolena. To se při lásce stává, že ano. Snad nejraději ze všeho jsem měla ta rána, když člověk odrazil od břehu, nic za sebou nenechával, jenom se těšil na den strávený s ním. Vše, co potřeboval, měl zabaleno na lodi ještě úhledně a mohl poprvé ponořit pádlo do klidné řeky. Je to neuvěřitelný pocit svobody. Dnes už vím, že mnoho lidí nejde jen za rybou, ale chtějí být sami, jak v dávných dobách, chtějí ještě slyšet volání ptáka a zvěře chtějí slyšet padat podzimní listí. Vzpomínám na Olina, který měl celou dobu nesnáze s ponožkami a jeho nejvtipnější historku, kterou jsem snad kdy slyšela. Mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Nejdřív vám řeknu tu dobrou. Právě jsem našel tu druhou modrou ponožku, co hledám několik dní. A ta špatná je, že tu první jsem před hodinou spálil. Jako teď vidím, jak Tonda a Láďa při odvozu bagáže z Fredova ranče museli nakládat pivo do traku pomocí kolečka a jak jsme pak všichni společně vyrazili vstříc teslinskému překvapení. Děkuji Fredovi a Alešovi, že uskutečnili a zdokumentovali tento vandr, Bukačům, Andymu, za superpartu Evě, Olinovi, Matúšovi, Lacovi, Petárovi, Tondovi a taky Honzovi. No a všem ostatním trampům za hodně legrace a prožití jedněch z nejkrásnějších dní mého života. Katka. Oh.
tlaku zas. Osadní oheň spál, jak díku zdání, jak díku zdání. Tu zastavil se čas, oheň si s námi hrál, na malování, jak blázen maloval a jiskry taškaří po hvězdné plání, po hvězdné plání. A vše, co život dál na listech kapradí, je v nyní mání, je nyní mání. Oheň je oltář trempů, to ten je trempský kříž, žádný z diamantů to s trempem ho nezmění. Oheň je oltář trempů, potlach je trempskou mší, slyšet ze všech kempů je hluchý, neslyší. Až jednou pán Bůh sám šerifem bude tvý v nebeském kempu, v nebeském kempu. Než mu vše, co má, je jenom sohňůdí prokletí trempu, prokletí trempu. Nevěřím ti, můj pane, vyslyš mé rouhání, že na nebesí, že na nebesí. Oheň už nezaplane, tak jako na stráni, tam u nás v lesí, tam u nás v lesí. Oheň je oltář trempů, to ten je trempský kříž, za žádný z diamantů s trempem ho nezměníš. Oheň je oltář trempů, podlah je trempskou mší, je slyšet ze všech kempů, je hluchý, neslyší. Je slyšet ze všech kempů, je hluchý.